připojíme se na hru Zombie Strike, kterou máme v popisku videa. Nyní počkáme, až se nám hra načte. A nyní nás hra teleportuje do tutoriálu, kde budeme zabít zombíky. Nyní, když dozabijeme zombíky, tak se nám otevře další místnost s dalšíma zombíkama. A tak dále budeme pokračovat do té doby, dokud nebudeme mít boss zombíka. A nyní, když to doděláme, tak potom na nás vybavne boss zombík, který ho budeme muset zase zabít. A nyní, když toho bose zabijeme, tak máme misi splněnou a tutoriál máme hotovej. A nyní z tadyhle vybereme odměnu, kde dostaneme epickou pistolku a nyní se odpojíme tadyhle z této minihry. To nás potom dá do lobíčka a dáme na všechno OK. A nyní tadyhle si potom vybereme tu zbraň tím, že si tadyhle dáme náš inventář a vezmeme si ji na sebe. A nyní tady klikneme play a dáme tady vytvořit, nebo se klidně můžete připojit, záleží na to, jestli to je eventová. A vytvoříme tadyhle tu eventovou minihru a potom dáme create. A nyní počkáme, se nám někdo tam napojí, anebo pokud se na to nikdo nenapojí, tak prostě klikneme play. A to nás potom přestěhuje do speciální minihry. A nyní tady budeme muset zabít bose s vajíčkama. We'll be right back.
V této hře máme 10 životů, takže pokud nás zabije, tak to nevadí, pokud 10krát uchnem, tak to vůbec nevadí, ale pokud už 11krát, tak nás to potom vrátí zpátky na začátek a budeme to muset dělat celý znova. A také se tady můžeme vyhýlovat pomocí toho, když stiskneme klávesu Q, tak se automaticky vyhýlujeme. A nyní, když se úplně dozabijem, potom vybouchne, dostaneme Gvardgis Abred, event se dokončí a event máme hotov. A také tady samozřejmě dostaneme odměnu. Nyní se odpojíme a připojíme nás to zpátky a nyní se podíváme, jak event bude vypadat na našem avataru.